Existuje možnost, a v reálném světě je to naprosto běžné, že máme dvě nějaká tělesa, která nesplňují Newtonův gravitační zákon, ale přesto nemůžeme úplně vyloučit, že na sebe nějak gravitačně nepůsobí, a tím pádem nás může v některých případech zajímat i jejich potenciální energie. Takže dneska se jenom v rychlosti koukneme na potenciální energii reálných těles. Je to téma, které je hrozně podobné jako intenzita gravitačního pole reálných těles, Newtonův gravitační zákon reálných těles. Je to všechny tyhle témata jsou si hrozně moc podobná, a tím pádem, pokud jste pochopili Newtonův gravitační zákon pro reálná tělesa, kde jsme se o tom bavili nejvíce, rozebrali jsme si ty jednotlivé poznatky, nějaké ty základní informace, tak potom tu intenzitu gravitačního pole reálných těles, tam už jsme to jenom tak trošku proletěli, tady to bude tak samo, jenom si vzpomeneme, že jsme něco takového měli. Ono, příklady na toto téma se v podstatě ani nevyskytují, ale do toho tématu gravitace to patří, takže jenom ať víte, že něco takového existuje. Zase je třeba si představit, že máme nějaká dvě tělesa, nebudem si už ani ukazovat, že máme situaci, kde máme jedno těleso a jeden hmotný bod. Máme dvě tělesa, ta tělesa rozhodně nesplňují nesplňují Newtonův gravitační zákon, jednak z toho důvodu, že rozměrově nejsou o tolik menší, jako je vzdálenost mezi nimi, zároveň nejsou homogenní, prostě všechny ty zákony, které jsou, nebo ty povinnosti, které Newtonův gravitační zákon měl, tak nesplňují. V tuto chvíli je třeba, tak jako jsme zvykli, pokud toto je těleso A, toto je těleso B, tak v tuto chvíli je třeba rozdělit si dané těleso na nekonečně malých takovýchto jednotek, hmotnostní elementy se tomu říká, pokud si vzpomínáte, infinitesimální, ano, nekonečno. No a ty hmotnostní jednotky mají hmotnost dma a hmotnost dmb. A každý hmotnostní element tohoto tělesa nějak působí na každý element hmotnostní tohoto tělesa, to už jsme si taky vysvětlovali. No a pokud nás zajímá potenciální energie těchto dvou těles, tak pokud toto těleso přitahuje těleso B k sobě nějakým způsobem a zajímá nás potenciální energie k této dvojici, tak na spojnici těchto dvou hmotnostních elementů máme nějakou sílu Fg, to má gravitační sílu, ale pozor, není to gravitační síla Fg jenom takto, protože gravitační síla celková je gravitační síla, kterou přitahuje celý ten objekt směrem k tělesu A. A gravitační síla dle Newtonova gravitačního zákona pro reálná tělesa je dvojitý integrál, pokud si vzpomínám dobře. A první integrál je přes celou hmotnost toho prvního tělesa, druhý integrál je přes hmotnost toho druhého tělesa a dfg, kdy za dfg dosadíme Newtonův gravitační zákon. V tu chvíli potom máme, když to už máme zintegrováno, tak potom máme v podstatě něco takového, to znamená zase element té gravitační síly, tu jednu část, protože tenhle jeden hmotnostní element přitahuje všechny ostatní elementy Bčka, tenhle zase všechny ostatní a tak dále, proto je tady ta druhá derivace a mělo by to vypadat nějak následovně, to znamená kappa krát dma, to jsou ty hmotnostní elementy Ačka, hmotnostní elementy Bčka, lomeno R na druhou, pokud to tedy chceme skalárně, asi je to teďka jedno. Jo, takže toto už není tím pádem jenom Fg, ale je to D na druhou, druhá derivace toho elementu, té síly. Tak a teď, když my si vzpomeneme že z minulých videí, jak je definována
Potenciální energie je minus kappa krát hmotnost 1, hmotnost 2, lomeno R. Takto, že ano? A no co s tím teďka? My jsme se dostali k tomuto vztahu skrze gravitační sílu a pokud my teďka chceme potenciální energii jenom těch hmotnostních elementů, tak to bude v podstatě paralelně s tímto vztahem si můžeme definovat i potenciální energii. To znamená, D na druhou EP je rovno, pozor, minus kappa krát D, M, no, tady mám 1, 2, je to to samé jako AB, DMA, DMB, lomeno R. Takže toto je vztah pro potenciální energii těch jednotlivých hmotnostních elementů. Pokud by mě zajímala celková potenciální energie, která existuje mezi těmito dvěma tělesy, tak tam musím zase přidat ten dvojitý integrál, abych půjdu v podstatě zpátky. Tady nemá smysl si o tom nějak zvlášť povídat, jak říkám, je to jenom takové doplňková informace k potenciální energii, protože v reálném světě, pokud se tedy nepohybujeme v radiální gravitačním poli, to znamená nějaký planetární pohyb, planety, družice, hvězdy, tak v tu chvíli Newtonův gravitační zákon neplatí. Například já a tento fix, my nemůžeme popsat potenciální energii této dvojice pomocí vztahu tady tohoto, protože ten vztah vychází z Newtonova gravitačního zákona a my jako tato dvě tělesa nesplňujeme podmínky Newtonova gravitačního zákona a je třeba přejít k tomuto vztahu.